Nazdar mládenci, tak čo ste vy zač? Hovorte niečo o sebe. Čau Miro, tady jsem tě chtěl představit dneska tady Zdeňka, který by si chtěl pořídit buginu. Tak jsem požádal tady náš společný dědi gang, aby jsme se tady sešli takhle a něco mu o tom řekli. Takže Zdenku, takže podívej se. Tohle to jsou buginy všechny od Polarisu. Támhle z té strany začíná 900, což je v podstatě tady z toho výběru nejstarší model. Je to bugina ideální pro trial a pro takový lehký výšky, protože má kratší rozvor, je hodně obratná v terénu. Motor má objem 900 kubíků a má kolem 80 koní. Franto, řekni kolik přesně? 88 koní. 88 koní. No a můžeš nám říct, co jsi na tím všechno udělal? Tak je vlastně jakoby po repasu je tady udělaný motor, ale jakoby za zajímavostí máme tady naviják danej, to je do terénu. Ten je pěkný. Aby jsme mohli, to je ramena, jsou tady vlastně jakoby zesílený. A co by to, tak vlastně tlumiče už oni tady dávali jakoby Fox, jo? Takže jsou jakoby lepší jakoby na jízdu, na vlastnosti a tady tohleto. Má to oproti originálu větší kola trošku, originály tam jsou 26 palců, tady to jsou 29 palců. Je to ideální bugina pro začátek, to v celku nízký pořadovací náklady a dokáže to úžasné věci v terénu. Pověz mi, Fando, má to odpojitelný předek, nebo je to stálá čtyřkolka? Ne, předek se dá vlastně připnout, jo, tlačítkem, zadek vlastně, tak berou obě dvě kola. A má to uzávěrky přední, zadní, nebo je to bez uzávěrek, nebo je tam samosvor? Uzávěrka jakoby zadní je jakoby pevná a přední si vlastně jakoby přitrž. Jo, takže zadek máš stálý. Furt berou obě dvě kola. V podstatě je to stejný systém jako u čtyřkolek, kde máš tuhou zadní, nebo spojenou zadní hřídel. Jde ti to trvale. Přední je takovej něco jako automatická uzávěrka. Je to patent Polarisu, funguje to úžasně. Kolik tam vydrží klouby, kolik tam vydrží polosy a takovýhle? Kolikrát to rozlámal? Já jsem jakoby v tomhletom začátečník, mám s tím odjetou vlastně jakoby dva závody, byl jsem na Lukách a potom vlastně pacient v Dobřanech. A zatím všechno jako takhle na pohodu, zatím jsem jako nic jakoby nedělal. A v té konkurenci tak silných strojů nebo silnějších, tak jaký tam cítíš výrazný rozdíl? Ty seš menší, takže seš obratnější, ostatní stroje mají vyšší výkon. Jak ty to cítíš? V terénu jsme jakoby tak nějak jakoby plus minus jakoby srovnatelní zatím, jo, protože... No musel jsem to stříhnout kvůli tomu zvoniacemu mobilu, ale odpušťám vám a pojďme pokračovat. Dobrá, takže tady jsme si řekli zatím nějaký základní věci k té 900, tak budeme pokračovat dál. Ale já bych se ještě zeptal na jednu věc. Ty si dělal na tom motor, vlastně ten stroj si koupil rozebraný. Bude to určitě zajímat víc lidí. Takovejhle stroj, kolik stojí generálka motoru? Generálka motoru, to mě vlastně pomáhal tady Martin a Václav vlastně s klukama komplet. Takže vlastně takže cena... v podstatě jenom díly to byly a to bylo, já nevím, kolik to vyšlo, 20 tisíc? No, plus minus tak nějak. Takže to není tak náročný finančně? Nebylo, ale jenom díky tomu, že když opravdu kamarády... Když si uděláš práci sám, tak to není tak náročný. Jo. Jasně. Martine, jak ten motor teď dlouho vydrží? No, to záleží, jak se bude Fanda o tom starat, jo? Kdyby to měl Fanda před ním, tak mu dávám tak měsíc. Ale on už má přece něco najeto s jinýma autama, tak si myslím, že se to bude starat dobře určitě. Tam byl předtím zásadní problém, že předchozí majitel nekontroloval olej. Jo, samozřejmě, a jel, dokud to jelo. No. Kdo nemaže, nejede. Přesně tak. Dobrá, takže potom se k němu můžeme vrátit, když něco bude zajímat k tomu. Tady máme vedle další model, je to RZR 1000 XP. Je to bugina, která je novější. Tuším, že to máš 2017 rok, ne, Fando? Je to bugina, která je postavená oproti vlastně tomu, co jsi viděl tady vedle, ty Fandový, tak je postavená spíš na maratony byla. Jo, jezdili si ty maratony, kdysi Marcel. Je to vidět, že to má závodní rám, snížený a zesílený. A nemá to třeba vlastně ty zesílení ramena tady napředku kvůli těm průjezdům, že na ten maraton to v podstatě není potřeba. Spíš se tam jede jakoby na co nejnižší váhu. Jo, má to motor už, který má 1000 kubíků a výkon má, myslím, že 110 koní by to mělo mít. Co jsi tam, Fando, ještě vylepšil od té doby, co jsi to koupil? Co jsem vylepšil? Vylepšil jsem tam
tady tyhle ty lanka jsem tam přidal. Ty slouží k odhazování větví. To je tady Vaškův vynález. Nechal si to patentovat za hrozný peníze. A jináč takový standardní věci, jako je, jsou zpětní zrcátka, parkovací kamera vzadu, kterou mám vlastně napojenou na to zpětní zrcátko. A jináč na blatníkách tady tyhle ty kryty, aby mi to neházelo blato všude. No jináč nic. Koukám, že máš vokovaný ty podběhy tam nějakým způsobem. To standard není, to jsi dodělával sám. To je pravda, to jsem dodělával, jelikož takový průjezd blátivou kaluží bývá někdy nebezpečný. A párkrát se stalo, že prostě ta větev proběhla tím podběhem a byly z toho i pěkně ošklivý úrazy. Takže ten podběh je plastový standard. Jo. Je to v podstatě, když jezdíš po lesních cestách, třeba když jezdíme Karpaty a tak, tak opravdu to je plný větví ty koleje a to kolo to zvedne prostě a prorazí ti to díru dovnitř. Takže no. To je potřeba prostě je to, když mít. Pokud chceš jezdit, jakoby samozřejmě na triály, na maratony to nepotřebuješ víceméně, ale pokud s tím budeš jezdit i někam ven, prostě Karpaty, Ukrajina, Rumunsko, cokoliv, tak je to prostě fakt nezbytný, protože propíchne ti to břicho jenom jednou, že jo, potom samozřejmě. Tak, vlastně Fanda to má chvilku teprve, takže teprve to ještě postupně dolaďuje. Přední okno mu vydrží většinou tak jeden závod, ne? Když to vždycky otočí někde. Někde to byla taková sranda, jen jsem ho chtěl trošku popíchnout. Ale soudím, že je to nějaký polikarbonát nebo nějaký plexi. Je to tvrzený okno. Je to kalený sklo. No. Je to opravdu sklo. Mm-hmm. Mm-hmm. Protože to plexi se ti potom poškrábe. Protože polikarbonát se poškrábe a nevidíš nic. Právě jsem si říkal, že má stěrač, to by po jedný, dvou akcí asi neviděl nic. No. Jinak tady potom zase vedle, tady Jirkova bugina, ta je v podstatě, je to totožný model, se dá říct, kromě toho, že je to evropská verze, ale to nám řekne možná Jirka sám, bych mu to potom neřekl, jaký je rozdíl mezi evropskou a americkou verzí. Tak rozdíl je zásadní v zadním diferenciálu, protože já mám jako klasický diferenciál, takže si můžu rozepnout zadní diferenciál a můžu jet po silnici na jedno kolo. Na silnici to má výhodu, v terénu to moc výhodu, nemá výhodu žádnou a hlavně to má nevýhodu to, že já s tou buginou nesmím skákat. Protože jakmile s tím skočím jednou, dvakrát, je po diferenciálu. Ale na silnici je to božský, protože ty kola se neodvalujou a je to daleko ovladatelnější na silnici. Líp se parkuje samozřejmě. Líp se parkuje a všude. Nezůstávají za mnou nikde vyhrabaný jo, koleje. Takže na ty gumy odjezdíš jednou tolik než kluci. No, řeknu ti to takhle, že je to model 2.18 a gumy se měnil až teď před vlastně závodama na Lukách. A kolik jsi na to najezdil kilometrů? To nevím, protože já jsem víc nahrabal, jak najezdil. No jinak vlastně takhle by měla vypadat bugina, která je připravená na takový ty expedice právě do Karpat a tak různě, jak se jezdí. Jo? Má tam vlastně všechno, co má mít. Rozšíření blatníku, jo, aby člověk nebyl celý od bahna. Má zesílený a zvednutý ramena vlastně dole, že v kolejích se to má lepší průjezdnost. Má to trošku zvedlý Jirka. Má tam vepředu ledkový světlo na noční bojovky, který je schovaný tak, aby vlastně následně neurval se to o větve, jo, když projíždíš a právě o ty větve se taky starají ty lanka, který to nadzvednou a přetáhnou to za to. Vzadu má potom samozřejmě vychytaný držák na rezervu vyklápěcí, který je tak schovaný celý, že vlastně se mu to nedostává ani bahno. Tady to mám udělaný trošku jináč než všichni ostatní. Já mám držák vlastní konstrukce, takže já ho mám takhle, jenom zvednu rezervu, ona mě drží nahoře. Tady jsem si udělal takovou plachetku, protože jsem to měl většině plný bláta, když se podíváš, oddělám ji, mám tady čisto a když potřebuju do kufru, tak nejdu přes bláto, jo, ale takhle si to zvednu a mám přístup ke všemu. Zmiňovali jsme takovouhle specialitu, je to čínská lopatka, ale originál. A kdo nemá takovouhle lopatku, jako by nebyl. Jo? Ten nesmí do Karpat.
Tak já mám lopatku, ale já mám lopatku bigorskou československé výroby. No, to jsou taky dobré, no. Tady můžeš krásně zezadu vidět, že ty zadní ramena vlastně má vypouklý a zesílený. Že jsou vlastně tak, jak jsou prohlí, tak to je lepší průjezdnost v kolejích vlastně. No a tady jsem ještě udělal takový 1,5 palcový lifty, jo. To jsme jako vyráběli s Václavem, máme oba dva stejný. A jinak na ty bugině, na tyhle ty jsou ještě všechny originální polosy, až na jednu, tu jsem utrhl bohužel teďka v Dobřanech a kvůli tomu jsem skončil závod, protože jsem náhradní zapomněl doma. Já koukám, všechny ty stroje mají variátor. Ano. Je tam nějaký řemen, životnost toho řemenu je jaká? Záleží, jak tu buginu používáš. Jak už jsem řekl, je to 2.18 model, je tam originál řemen. Jo? Někdo udělá řemen za jeden závod. Ale je to tým, jak používá používáš redukci, L-ko a H-čko. Jo? Pomalou a rychlou. Jestliže někdo jezdí prudký výjezdy a z místa na háčko, tak bohužel ten řemen mu nevydrží tolik. Jasně. Jo? Je to všechno o citu. No. Je to všechno o tým, jak se k tomu chováš. A co se týče sání a... Jo, mám tady takovou vychytávku, když mluvíš o tým sání. Normálně klasický sání, variátor tady a výfuk variátoru je normálně tady dole. Jo, tady to je výfuk variátoru a tam to končí. Jenže když je potom hluboká kaluž, tak můžeš nasát, kdyby ti motor zhasl, tak ti tam nateče bordel. Proto mám takovou vychytávku tady udělanou, že jsem to prodloužil a tady mě vede ten komín až nahoru a zase ven. Jo, a ta hlavní vychytávka je tady, že tady je okenička, kterou když já otevřu, tak mě sem jde krásně teplej vzduch, takže to funguje jako topení zároveň. Jakou ty auta mají brodivost? Když vezmeme v průměru, máme tady 5 strojů. No, brodivost tady pocuť. Nesmíš nasát do sání. To je brodivost tvoje po úpravě? Ne. Ne? Ne. To je originál, tady je nasávání jak do variátoru, z druhé strany je nasávání vzduchu do motoru. A je to ve stejné vejšce. Takže všechny stroje to mají stejně vysoko, víceméně. V podstatě jo, některý může být plus minus, jak, záleží, jak do to má nazvedaný. Jo. No a už jsem jel i takhle po pás ve vodě. Tak jo, tak tohle to je další bugina. Jo, říkám, Mirka má hlavně nazbrojeno právě na ty expedice a tak, na to denní ježdění v podstatě, aby to bylo, aby nebyl špinavej, aby prostě neměl špinavý nářadí, aby prostě se mu co nejlíp s tím jezdilo. Jo, nemá to na závodění primárně, má to spíš na to, aby se s tím užil, samozřejmě závody s náma taky nějaký jezdí. Proč všechny ty stroje mají žlutou značku? Jsou to většina stroje vedená jako pracovní stroje tady v České republice. Výhodu to má to, že nemusíš na STK a můžeš si na to v podstatě navěsit, co chceš. A nikdo tě nepokutuje. Nevýhoda je, že nesmíš na silnice první třídy a máš rychlost 40 km hodině povolenou. Takže to je docela velký omezení. No, zatím asi jsem neviděl, že by někoho někde změřili, jo, nebo někde, ale kdyby přišlo na nějaký průšvih, tak určitě tě na tohoto dostanou. Takže žlutá SPZ-ka má víc výhod než nevýhod. Dá se tak říct. No, určitě. Tady v podstatě z nás... Protože to bych dělal na silnici, že jo? Na to nepotřebuju bubinu. No. Z nás tady všech má bílou značku, mám asi akorát já, tady na S-ku. A je to vedený jako motocykl. Jo? Papírek. Takže já musím na STK a asi ty úpravy nikdo moc neřeší, nebo zatím to nikdo moc neřešil, nebo zatím to v podstatě na STK ještě nemuselo ani být, ale... Ale jako ta žlutá má určitý výhody, no. Tady ta moje, tak. Ta už podlíhá STK. Jo, Václav říká, že on to má vedení trošku jinak, že on už musí teda na STK i se žlutou. Ale můžeš na to navěsit, co chceš. U těch pracovních adaptérů to bylo do určitého roku a teď už to na to nepřihlásíš. Pokud to na to nebylo dovezený a hned homologovaný, tak už to na to nepřihlásíš. Teďka už na tohle to dávají buď to ten motocykl, anebo jak to mám já,
To je kategorie T1B a znamená to traktor kolový speciální. Ale už to podlíhá STK jednou za 4 roky. Ale už je tam zase zvýšená rychlost na 60 km. Takže jsou v tom docela dost rozdíly. Takže pokud by byl nějaký zájemce, tak by si měl i zjistit, v jakém roce to bylo přihlášený a jaký omezení z té žluté značky ne, hlavně, pro něj. Hlavně pod jakou označení no, to je vedený. Tak, protože tak. To, od toho se odvisí, co to musí být tak. A nemusí. Takže jsme se dostali k tomu, že vlastně není žlutá značka jako žlutá značka. Není. Tak. To už si myslím, že by spousta lidí taky určitě zajímalo, nebo by to nějakým způsobem přehlídli a pak by byli docela překvapený. Ono spíš při tom nedostatku buginy to takový to poslední, o co se zajímáš, jakoby, jo? Že spíš se zajímáš, abys tam měl výbavu nějakou navíc, než to, jestli můžeš je 60 nebo 40, stejně pojedeš, co to pojede, viď? Ty buginy běžně těch 110 ne bez problému. No, mě víc trochu zraní. No tak. A tak můžeme vycházet z toho, že od toho nejmenšího stroje pojedeme v uvozovkách nejpomalejš až po ten největší, kde pojedeme nejrychlejš, ale to dělají u Martina asi i ty kola velký. Jo, předává to kola. No. Jinak tady vlastně Václavová bugina je oproti těm předchozím dvou, je první s turbem. Je to 2018, taky ne Vašku. Má to vlastně oproti předchozím modelům, to má trošku jiný tachometr a nějaké drobnosti, které nejsou si myslím nějak podstatné. Má americkou verzi taky, takže má vlastně ty zadní kola jsou napevno, což je výhoda, že je to hrozně odolný, ale samozřejmě trošku se to šponuje na tom asfaltě. Jo? To je taková jako nevýhoda. A má to tuším jiný brzdy vepředu, už trošku silnější oproti té atmosféře a má to 168 koní, ne? Myslím, by to mělo mít. To turba se začaly dělat vlastně v roce 2014 a to byla ta první verze turba, který poznáš tak, že mají palubovku a tachometr stejné jak třeba atmosféra, že mají kulatý budík a ty měli výkon 146 koní. Už na nich teda byly taky přední brzdy předělané, byly udělané na třípístkový, než atmosféry 900, to mají pouze dvoupístkový. Potom v roce 2018 začali dělat tady tyhle novější turba, ty mají těch 168 koní, což je asi nějakých 123 kW. A rozdíly mezi tím předchozím turbem tam v podstatě nejsou, možná nějaký, jestli jsou konstrukční na rámu, zesílení trošku, jo. Je to jako nepoznáš, ale... Možná jiný typ variátorů, ale to jo, myslím se jinak ne. Možná jiný typ variátorů a možná i poloosy, protože mezi těma poloosama to musíš v tom být kovaný. Když prostě zháníš náhradní poloosu, musíš na ten tvůj daný typ. Jo? Protože je tam spousta variant a sedí to na sebe, nesedí to na sebe. To... A oproti verzi, kterou jsi koupil, předělával jsi na tom něco, nebo je to originál, tak jak jsi to koupil nový? Prosím tě, tohle se mi podařilo koupit, nebylo to kupovaný úplně nový, koupil jsem to už částečně jetý, mělo to asi 1500 km na jeto a ten pán přede mnou, co to měl, tak už na to nasázel spoustu doplňků, které pro mě jsou užitečné. Což jsou třeba rámy, přední, zadní, boční rámy, originál držák na rezervu, s rezervou, bednu, hasičáky, akorát tam nebyly teda pásy čtyřbojáky, ty jsem tam musel dávat, střecha ta tam byla, okno tam bylo, přední, zadní jsem dodával já, ale musel jsem samozřejmě ramena, jak přední, tak zadní, protože ty originály, s týma máš docela nízkou průjezdnost a chytneš nějaký kamen a máš ho jak rohlík, jo? Takže tyhle si zesílený, jednak jsou teda na tloušku zesílený, vystužený a potom ty spodní jsou i vyklenutý kvůli té průjezdnosti. Jak už jsem říkal, ty kameny, anebo třeba i úvoz, takže jak přední, tak zadní. Koukám, že na těch ramenouch máš všude unibaly, to je standard, že se dávají na tyhle stroje unibaly, nebo se tam používají kulový čepy? Ne, prosím tě, tady na nových ramenech, Američani to měli docela špatně vyřešený. Ta trubka byla až do konce, kde bylo oko a v tom oku bylo pouzdro z měkké gumy, což nevydrželo měsíc, jo? Vydřený,
Takže jsme to předělali na unibaly, uřízlo se to, dovnitř se vyvařila kovová vložka, které se vytočil závit na ten unibal a předělali jsme to na unibaly sami. Jo? Je to taková naše vychytávka. Kdyby se chtěl podívat, tak já ty horní mám ještě originály. Jak to teďka vysvětloval, tak to jsou právě oni. Kde na, nejsou, na to se asi podívám. Kde nejsou unibaly. Já mám předělaný jen ty spodní, ty prohnutý, ale jinak ty horní, tam jsou právě ty vopka, které tam dávají oni originál. Jinak tady u toho Václava je vidět, že ten variátor je už úplně jiný oproti té atmosféře, už takhle podle deklu zvenku a podle velikosti, jo? Je trošku větší. Je to právě dělaný už na ten vyšší výkon, aby to... No a samozřejmě je tam i silnější řemen. Jo? Jinak Václav tam má i laděný vejfluk, s tím to teda koupil. Na to jsem se chtěl zeptat, že má takový pěkný loufy na tom, ale půjdou pryč. Půjdou pryč, dám tam originál. Originál jsem k tomu dostal. A tohle se je na nic. Z kopca to střílí, randál to dělá a není to na nic. Ale pocitově plus 10 koní samozřejmě. No, pocitově. Minimálně. A Zdeněk teda už ví, že kde v ktorej garáži ti laufy budou. Tak. A jemu se páčí a tak... Když si dáš pár piv, tak je to plus 20 koní potom. A v té garáži jsou dokonce i dvojitý laufy na atmosféru. Jo? Kam jsem dával taky originál vejfuk. Takže není cesta tuningových vejfuků pro takový běžný ježdění. Ne. Je to k ničemu. Ta bukina jede dost, prostě to turbo jede. Když pak jede dost. Večer odjet na pivo, tak to všichni ví. A je výběr v těch řemenech, že by si člověk mohl pořídit nějaký pevnější, nebo pro každý model je prostě jenom jeden? Je tam výběr. Řemenů je na trhu spousta výrobců. Samozřejmě je to všecko odvislý od financí, ale co bych řekl, tak asi nejlepší řemen je originální. Jo? Dělají pak třeba i Hunterworks dělá Hogofogo řemeny, silný. To, když jsem měl na atmosféře, tak za 3 roky jsem ho neudělal. Předtím jsem každý rok udělal minimálně jeden řemen. A pověz nám ty řemeny, v jakých cenových relacích se pohybují? Různý. Je to od nějakých 2500 až třeba po 7000. Záleží, co si zvolíš. No. Takže víceméně dáš víc za pneumatiky než za řemeny. Jo. Ten řemen přežije ty pneumatiky, takže je to relativně malá částka. Co se týká pneumatik, tak pneumatiky jsou samozřejmě z měkké směsi a každou sezónu dávám zadní nový. Přední dávám jednou za 2 roky. Teďka tam mám takovýhle šupky vojetý, protože jsem s tím byl za vnučkou na táboře, jeli jsme po silnici s manželkou, tak jsem říkal, nebudu ty nový oblovat. Takže tady ty se musí dojet. Tyhle jsou dojížďáky na silnici. Tak tady asi už víme všechno, tak se koukneme na ten Martinový poklad. Tady možná bych ještě zmínil u Vaška, než odejdeme, tak Vašek má super vychytaný přední okno, který je vyklápěcí. Je to teda originál od nějaký firmy, která nevím, jak se jmenuje. Pojď se podívat, Dando. Je to prostě tak, že to okno si třeba pootevřeš kousek jenom, zajistíš, jo? Tady takhle. Udevří. Takhle si ho pootevřeš a třeba jenom, aby ti to líp větralo, jo? Nebo si ho v podstatě otevřeš jako úplně. Takže to v horkých letních dnech je veliký pomocník. Ale v té bugině, když jedeš, tak je tam docela proudění vzduchu. Že ještě jsem to nepoužil. Když máš rád teplo, tak ti to nevadí prostě. Ale bez předního okna se jezdit nedá. Musíš mít helmu, brejle a už zase s tom ztrácíš orientaci. Tak s úplně otevřeným to asi nebude to pravý ořechový. Když se chceš prostě vyvětrat. S úplně otevřeným je to na takovou nějakou projížďku po cestě lesní, jo, aby ti tam foukalo. Ale stejně pokud jedete někde skupina, jede před tebou někdo, tak víří prach a to by ti šlo všechno dovnitř. Takže stejně to jezdím se zavřeným. Takže spousty vychytávek jsou k ničemu. Dá se říct. Ale je to sympatický, to hezky, je to sympatický, vypadá to dobře. Že kdyby člověk nakonec si to chtěl otevřít, tak má tu možnost. Přesně tak. To se vyplatí.
Tak jo, tak půjdeme teda, půjdeme na tu moji buginku. To jste se bavili o čem, co by mělo být to využívání? Tady co máš tu? Ten průvlak. No. Tak to máš dva drátky z boku. Takže tohleto je Zdenku teda vlastně tady nejnovější bugina. Je to verze RZR 1000 Turbo S. To S znamená u tohoto modelu, toho Turbo S, že ta bugina je vlastně dělaná hlavně jakoby na rychlé soutěže, na ty báje, na maratony a tak. Má oproti těm standardním buginám, který mají 64-palcový šířku, tak to má 72 palců. To znamená, že to je stabilnější, má to samozřejmě vyšší zdvihy na tlumičích a tak dál. Což do trialu třeba není jako úplně vhodný, ale prostě na takovou tu ostatní jízdu, kde ti nejde o každý bod, o každou tyčku, je to mnohem pohodlnější, stabilnější a tak dál. Už vlastně v sérii je ta bugina vyšší oproti těm ostatním a má všechno zasílený. Jo? Má, a už vlastně to jsou všechno originální ty ramena. Originální zasílený ramena, prohnutý, má to větší kola, má to 32-palcový kola oproti tomu. Jinak postavený tlumiče a má to takzvané, tohleto má Dynamics, jo, to znamená, že to je adaptivní podvozek. Jo, je tam řídící jednotka, která hlídá, má to jakoby gyroskop nebo akcelerometr a třeba při akceleraci ti přitvrdí zadek, při brždění ti přitvrdí předek, v levý zatáčce ti přitvrdí pravou stranu a takhle obráceně. Jo. Hlídá to ten počítač na základě vlastně ty ostředivé síly, kterou to měří. Jinak tam máš 3 stupně ještě nastavení těch tlumičů, buď to komfortní na takový to normální ždění, pak sport a pak je vlastně režim přímo jakoby závodní race, že to stvrdíš vlastně na tvrdo a to je pak třeba na ty maratony nebo na ty opravdu ostrý závod. Je to neuvěřitelně poznat rozdíl tady tohoto podvozku oproti tady tomu, že tady si nastavíš nějaký standard většinou, je to samozřejmě taky štelovatelný. Ale tady přepnutím tlačítka vlastně si změníš úplně chování té buginy. Jakýže to je rok tady to? Tohle to je 2020. Takže to máš víceméně rok a něco. Kolik jsi s tím najezdil, tušíš? Já jsem to koupil starší, mělo to najeto kolem tisíce kilometrů. A teď mám najeto tuším 2700, něco takového. Asi. Tak, v podstatě všechno, čepy, ložiska, jsou originál. Teď jsem teda měnil brzdové jestičky, že jsem s tím byl na maratonu, na šikláku a tam jedeš jenom brzda plyn. Tak jsem je teda vyměnil, když jsem to pak rozdělal, tak jsem myslel, že tam byla ještě půlka, tak jsem je tam mohl i nechat. A když už jsem to měl venku, tak už jsem je dal nový. Tak na šikláku zrovna tam je dost skoků, jsou tam rolety a takovýhle. Takže ten podvozek díky tomu dynamiku nastavování, tak tam si musel asi všechny pojíždět, ne? No, úplně všechny jsem nepojížděl, protože byly tam docela jakoby silný závodní tým od Kenemu, který borec přijede, má kamion sebou, mechaniku prostě, druhý kamion s náhradníma dílama a ten to tam prostě pošle bez ničeho, natvrdo je mu úplně, jestli to doštípe nebo ne. Jo. Když jsme v podstatě vystartovali, tak opravdu vystartovali jak šílenci, odstartoval jsem na třetí pozici, jsem se držel, tamhle s Frantou, který mě dělal spolujezdce. Když teda pominu to, že po dvou kolech jsem měl vohnutou tu tyčku, za kterou se držel teda, jo. tak navigoval jako suprově, ale opravdu absolutně bez hlavě jeli, jo. Pak jsme teda, držel jsem se za nima několik kol, pak jsme napáli obrovskou můldu, mě to vyhodilo a vyhodilo se řízení do chyby servo vyplo. Já jsem myslel, že jsem něco urval, protože začalo plavat, tak jsem zastavil, přidala mě nějaká další bugina mezi tím, než jsem myslel, že tomu nic není teda a jel jsem, no. No ale hlavně pak jsme jeli a asi po půlce závodu jsme udělali defekt, tak jsme zajeli do depa a všechny ty 3 Kenemy, které byly přede mnou, tak stály v tom depu. Jo. což bylo teda potěšující. No vyrazili jsme na trať zpátky, jeli jsme a pak jsme měli teda smůlu, že udělali jsme půl hodiny před koncem řemena variátoru, který jsme měli na trati a ztratili jsme vlastně skoro půl hodiny času z té dvouhodinovky a už jsme se na bednu nedostali, byli jsme teď nevím, čtvrtý, pátý, mě Panda napomíná. Takže to je dobrý umístění. Jo. Ale v podstatě, kdybych tam měl taky nějaký tým, nebo kdyby tam byl aspoň někdo se mnou, který mě průběžně ukázal, na kterém místě jsem, tak jsem to nemusel tak hnát, viď, a
a neuvařil jsem ten řemen třeba. Takže někdy je lepší jet volnější jízdou, než opravovat a ničit stroj. Ale musíš vědět, jak na tom seš, a když prostě nevíš, jo, ono jde do depa, ty si myslíš, že je před tebou, tak to dáváš a pak něco zničíš. No. Koukám, že ty si nezvolil lanka na ty odhazovače větví, no. Ale máš tam nějaký kuletiny. Já jsem si říkal, že ty lanka jsou moc slabý na mě, tak jsem tam dal nerezovou kuletinu. A musím říct, když jsem to teďka na závodech v Milovicích jsem to obrátil, tak jsem byl rád, že to tam bylo, protože to padlo tady tím také na strom, jak se to obrátilo. A v podstatě tady se nic nezničilo díky tomu. Sice se to vohlo, že jo, samozřejmě až k tomu, ale bylo to dobrý. A co ty si udělal za všechny změny oproti originálu? No, co se týče podvozkově, nebo motorově, nebo z té techniky, tak vůbec nic. Všechno je v originále, protože opravdu ta S-ková verze je tak udělaná, že na ní spotřeba není měnit. Jo? Jediné, co já jsem tam přidělal, tak tyhle to rozšíření vlakníků, protože originál je to prostě takhle. A jakmile vymeteš nějakou kalužinu, tak máš všecko vevnitř. Takže tohle rozšíření, tady zadní rozšíření, plus tyhle ty kousky jsem tady dodělal. Jo? Tady vlastně, tady je, abys mohl se opřít o stromy, jo? Tak máš rám. A tady tohle to je zase, aby ti strom neskočil vlastně jakoby za kolo, když objíždíš na trialu třeba strom, tak aby se to prostě potom krásně sklouzlo dozadu. Tak mi pověz tady k tomu tvýmu konkrétnímu stroji, co seš schopný všechno tady s tím odjezdit. Tak jsem slyšel nějaký triály, maraton, nějaký vejlety, expedice. V podstatě tady to můžeš jezdit úplně všechno s tím. Jediný co, tak v tom triálu seš lehce znevýhodněný tím, že to je širší. Oproti ním. Je to vlastně o 8 palců, což já jim něco přes 20 cm lehce. Máš nějakou výhodu ve výkonu? Na těch triálech to potřebování moc není, pokud tam nejsou nějaký velký výjezdy. Jinak nejsem si teda jistý s tím výkonem, protože některé modely měly 181 koní a některé 168. A já nevím, který tady to má, protože samozřejmě techničáku je asi 15 kW nebo něco takového, jo? Jak oni to dělají. Ale ten výkon je prostě dostačující. Má třeba tohleto už, ten nový model má úplně jinou palubovku. Má to vlastně i třeba navigaci to má. Já to obejdu a ukážu ti to, co tam všechno je. Tady máš vlastně navigaci, kde vidíš, je dotyková. Vidíš, kde jsi vlastně jel. Už jakoby nová trasa se ti obrazuje červeně. Dneska jsem akorát jel tady z vleku. Takže tam nic není. Můžeš to vlastně, vidíš tady všechny trasy, které jsi jel, můžeš si je různě přepínat, vypínat, navigovat se podle nich, umí to navigovat na nějaký body. Ukazuje to potom miliardu věcí, nevím, jestli to bude ukazovat, když je to vyplý. Tady si přepínáš prostě mezi nějakýma věcma, když jsi 2400 mám, vidíš, tady máš nadmořskou výšku třeba, takový jsou to ptákoviny, jo, který ti to prostě nějak ukazuje pořád. A ještě jsem to chtěl přepnout ty tlumiče, jo, teď to tam skočilo. Tady je ten systém toho dynamiku, kde ti to ukazuje rychlost, plyn, jestli brzdíš, a tady je ten gyroskop nebo ten akcelometr, nebo jak se to jmenuje, natočení volantu nahoře, a tady vlastně ta odstředivá síla, tady ti to ukazuje na každý kolo, kolik máš stvrzený ten tlumič, je to od 0 po 10. Jo, koukám, ta hodnota. Koukám, že tamhle pod volantem máš nějaký pístek, to je štelování vejšky volantu, nebo je to nějaký tlumič? To je v podstatě jenom štelování vejšky volantu, jako pohodlně takový, no, to tam ty Polarisy takhle mívají. To mají všechny ty děti, co tady jsou. Tady se přepíná ten podvozek, jo, na ty tři varianty, ono to bude dělat něco jenom, když to je nastartovaný, samozřejmě. Už v podstatě ty novější buginy od roku 2020, tak už mají tady ty přístrojovky, jakoby ty větší a tak, no má to třeba i rádio prostě, takový ptákoviny, jakoby tam, jo, který nepotřebuješ, má to bluetoothko na telefonu, jakoby, jo, a takový věci, který už jako nepotřebuješ tolik, ale je to příjemný, no. Co ti na tom stroji po tom více jak roce užívání ještě chybí? Co bys tam chtěl doplnit nebo změnit na tom? No, v podstatě to mám, dá se říct, podle představ. Teď akorát, co možná předělám trošku to přední okno, protože jsem to udělal také na šrouby a samozřejmě už je to tam popraskaný malinko, já teda mám lepený, protože jsem nechtěl čekat na kalení, než mě to udělají. Ale vymyslel jsem teďka variantu, že to okno udělám do rámečku a nalepím ho, aby bylo celý vyndávací. Když třeba jdeš na triál, aby si to prostě jednoduše vyndal. Jo? Tady to nejde úplně tak jednoduše.
a můžeš mít potom, že tady nebudeš mít ty šrouby, tak o 2 cm delší stěrač. Což je taky lepší, že jakoby líp vidíš prostě před to, do těch krajů. Kolik to váží to, ten stroj? Nevím přesně, nevážil jsem to, tady s těma úpravama si myslím, že to bude mít tak 750 do 800 kg. By to tak mělo mít. No, dodělal jsem si ostříkové ze stěračem, dodělal jsem si tady ten zadek. Tam, protože se ti tam netočí tolik vítr, jakoby je to příjemnější. Že jezdíme celoročně, jezdíme v zimě. V zimě je nejlepší ježdění, největší zábava, viď? A nikde neobtěžuješ nějaký turisty nebo zvěř. Ne? A jak to má velkou nádrž palivovou? Na jak dlouhý vejlet se můžeš vydat mimo no, nějakou jako civilizaci? Civilizaci. No, to je individuální podle toho, kam se vydáš, jo, samozřejmě. Protože když půjdeš po silnici, tak podle mě najedeš určitě třeba 250 km na tu nádrž, jo? Což po silnici moc cítit nebudeš. Má to tuším 24 litrů nebo něco takového, nebo Jirko, nevíš kolik? 36. Jo, tak 36 litrů. Když jezdíme někde v těch Karpatech, nebo když jsme byli v Chorvatsku vlastně jezdit tam po horách, po těch šotolinách, tak tankuješ každý den víceméně. A někdy máš problémy se vrátit zpátky, když jdeš třeba 150 km v terénu, tak je to prostě ten benzín nestačí. Ty turba žerou malinko víc oproti atmosférám, jo, protože tomu zase samozřejmě trochu víc šlapeš a baví tě to prostě ten výkon. No. Tak Martine, představil jsi mi tady 5 strojů, ty víš, co jezdím, a co bys mi doporučil, aby to bylo takový nejuniverzálnější pro mě? No, nebude to úplně jednoduchý, protože známe se docela dlouho, co jsme spolu prožili. Byli jsme vlastně, nebo já jsem tě byl respektive podpořit na závodech v Malajzii, na Grand Final RFC Rainforest Challenge, který se účastnil 2019, myslím, ne? Jako vůbec druhá posádka česká v historii, která vlastně byla na tom závodě. Rainforest Challenge si každý najde, co to je, to vpadá to do 10 nejtěžších závodů světa a je to úžasný, prostě 14 dní jedeš džunglí jenom a tam závodíš, takže to bylo fajn zkušenost, takže ti můžu říct, že na Rainforest Challenge určitě žádná bugina není, jo? Tam je potřeba úplně jiný stroje, ale protože máš zkušenosti s trialem, protože jezdil si trial, stavíš si nějaký speciál, který teda furt ladíš, ale pořád ti to nějak úplně nejede. Takže těžko ti doporučit něco univerzálního, protože univerzální nic neexistuje, jo? Ale pokud tě to zaujalo, tak určitě bych doporučoval začínat od nějaký menší buginy, vyzkoušet si, co to vlastně jakoby umí, co to dělá, sám si zkusíš s tím trial, zkusíš se s tím projet nějakou třeba nějakou expedici a potom vlastně uvidíš následně, jakoby, pro jaký účel to chceš víc, pokud budeš jezdit rychle, maratony, jednoznačně turbo, ideální samozřejmě tady ta turbo S, protože je v základu přímo na to nachystaná, jo, je to ideální, nebo to, jak má Václav, protože tam máš prostě výkon a můžeš jezdit hned v podstatě, jo, bez nějakých úprav. Na ty triály jsou určitě zase lepší ty ostatní buginy, protože na trial ti nepotřebuješ ani turbo v podstatě, na to ti to všechno stačí. A vůbec na takový seznámení prvotní třeba může být to 900, co má Fanda, protože koupíš to levně, vyzkoušíš si, co to dělá vůbec a potom následně uvidíš. Jo? Nemá cenu, pokud samozřejmě nevíš, co s penězma, tak ti řeknu, kup si nový S-ko, nebo kup si Proučko nový, nebo si kup teďka to nový R-ko jako novinku, který už má 2-litrový motor a prostě je to celý hrozně nesmysl, ale je to prostě 1,5 milionu, že jo. Tak a to základu. By mi teďko ještě kluci mohli říct, když si každý stojí u toho svého stroje, tak většina jich má koupený, který byly nějakým způsobem už jetý, kromě tebe asi, nebo ani ty, vlastně ne, si ani. Neměl funglovku, no, tak nakolik ty stroje použitý jsou i různýho stáří, nakolik tak zhruba vyjdou, abych věděl, na co to mám doma připravit. Tak Fanda asi začne, ne? Já nevím. Od nejstarší dubiny. Mně cenová relace by byla asi, já nevím, 220-230 tisíc plus minus. To už bere s těma opravama, s těma úpravama, co na tom dělal, no. V podstatě. Druhý Fanda. No, já bych si to nacenil o trošku víc, protože ta bugina je mladší a řekl bych tak 330-350 tisíc.
Jirka? No, já bych šel ještě vejš, protože ji mám ještě mladší, 2018, když jsem ji kupoval, měla najet o 600 km, takže vím, jak jsem s tím jezdil a já bych šel mezi 350 a 400. A Václav to má krásně, ten to má ruku. Zase ještě vejš? Překvapivě. Překvapivě. Turbo samozřejmě stojí víc než atmosféra. A pokud chceš hezký turbo, a aby už to byl ten novější model, nebo to novější provedení silnější, takže to by si měl nachystat takových 450 až 530 tisíc za jetou. A Martin si cení svůj stroj na jakou částku? No, ježiš, to je z historií stroj, viď? No, to málo kdo dokáže zaplatit a ocenit. Viď? Tak. Každopádně tady těch bugin moc není, těch takže eskovej. Už je to vlastně po tobě, už by to byl sběratelský kousek. No tak vždycky z historií máš plus 20% na ceně, že jo, samozřejmě. To je jasný, no. Ale tyhle ty buginy jsou nejdražší samozřejmě, je tam nejvíc vychytávek různých a to, a já jsem to pořizoval s těma úpravama nějaký, oni to vyšlo něco přes 700 tisíc asi. A v podstatě nová bugina koupíš za 800, koupíš teďka novou, ale v základu bez ničeho. No. Tak to jsi mi nasadil strašný obrouka do hlavy, protože buginy jsou jako mor. Jakmile to jednou zkusíš, nechceš jináč. Právě. A je to vidět na všech těch klukách, kteří jezdili na motorkách, na čtyřkolkách, autama a všichni přesedlali tady na to. Jo. Je to na každý. Je to na každý ví strašně, říkám, to je mor. Stačí se jenom svést. Takže máš o čem přemýšlet, tvoji diváci, Míro, taky určitě, když se budou chtět na něco zeptat, tak určitě jim rádi poradíme, když někdo přijede, tak není žádný problém. Já bych ještě teda poděkoval klukům za to, že se tady sešli, že mi o tom řekli všechno, myslím si, že tady to video bude mít velkou sledovanost, protože se tam dozví asi fakt spousta věcí od těch starších malých modelů až po ty největší, nejnovější. No a samozrejme ďakujem vám aj ja všetkým, že som vás mohol prísť takto pekne natočiť. A vidíme sa určite na nejakých offroad akciách, alebo možno pôjdeme niekde aj posedieť takto večer. Určite, no. Rádi sa s tebou taky uvidíme. Takže čau všichni. Ahoj. Čau.